No zdravíčko dámy a pánové, vítejte u nového League of Legends videa. Vítejte u nového League of Legends videa po extrémně dlouhé době dámy a pánové, čus. Je to video asi po 5 dnech na aktivity, za to se velmi omlouvám. Vím, že měsíc to bylo, že bylo každý den video, každý jeden den bylo video a teďka jsem si dal 5 dní takový volno, nebo nebylo to úplně volno, že bych chtěl, jo, ale nechal si, nedařilo se mi se první vyhrávat. Prohrávám skoro všechny teďka, takže doufám, že, nebo jestli tohle vidíte, tak jsem asi vyhrál. A za druhý neměl jsem úplně mood na to a nechtěl jsem se do toho nutit, okay, protože vím, že by to stálo na hovno, proto jsem si radši počkal, že to budu mít náladu. Dneska jsem vstál, dneska máme sobotu, myslím. Je sobota 13. února, 9 hodin, já jsem vstal a dostal jsem chud na League of Legends, tak jsem si zahrál, nebo šel jsem mid a rozhodl jsem si, že půjdu zedat, což je docela na píču, protože máme full AD. Ale i tak to se nějak zvládneme, nemáme zase nějaký tanky, aby to nějak mohli abuzovat, jenom Renektona. Takže mají runy, co hraju, tak je Electro Q, Taste of Blood, Eyeball Collection, Ultimate Hunter, Transcendent a Storch. Hrajeme proti Cassiopeii, což by mělo být docela v pohodě. Nevím, jak je to jako úplně matchup, ale myslím si, že jako až na to, že má bariéru, což je docela stejné, tak by to mělo v pohodě. Každopádně dámy a pánové, ještě jednou teda mě dovolte se vám srdečně omluvit za to, že 5 dní nevyšlo video. Doufám, že teďka už bude opět každý den video, možná i dvě. Uvidíme chlapci, uvidíme, nechci tlačit na pilu a doufám, že i ty vlogy budou. Takže budou určitě jenom já nevím kdy, protože se prostě bojíme na to, chlapci. Chci, aby ty vlogy byly fajn a bojím se, že nebudou fajn. Ale jeden určitě minimálně jeden určitě vydám na test. Když se vám to bude líbit. Já jsem jakoby vždycky chtěl, nebo jako chtěl sám natočit můj den, že jo, co dělám, jenomže já nevím, jestli by vás to úplně jako reálně zajímalo to můj den, protože já teďka jakože snažím se trošičku chodit i ven, chodím na procházky, chodím na takový hezký místa. Například včera jsem byl na horách. To je kurva ta Cassiopeia! Tak já tady hodím full clear combo a normálně pak rozjebe. Tak to je v píči, no. Ok, nevadí, Joši. Musím počkat na trojku. Zase jsem tam nejde chodit, já jsem nedal jenom ty dva shurikeny. To bylo asi greedy. Chci bych tam takhle skočil. A ten Rammus, kdyby byl genius? Kdyby ten Rammus byl genius, tak tam kámo by dávno je. By dal flash a ten. No tak tady bude v píči, chlapci. No nazdár, krása Rammus. Možná ani nemusel požádat ten flash Rammus. Ne. Co robí? Top is done by the way. Cože kámo, ty jsi zase Riven kámo. Ježiši Maria. Ach ty toxičtí Riven maini. Dobré. Vyfanul jsem to pěkně. Každopádně. Náš build bude asi klasika, asi Eclipse. Myslím si, že asi, možná ten. No vezmu si Eclipse, vezmu si Eclipse. Víc to cítím na Eclipse tu lehnu. Každopádně, já teda omlouvám, že furt se omlouvám, jo, ale musím se tomu ještě jednou za to, že nebyly teďka videa. Doufám, že to bude lepší a že teďka budou videa, že si společně tady budeme vibovat takhle. A ještě jedno velké speciální poděkování všem členům na tomhle YouTube kanále, dámy a pánové. Když se zálepším místě o členství, je to vedle tačítka odběru, můžete se na to kouknout od 29 korun měsíčně. To byla taková malá reklamní vsuvka. Díky moc všem členům, který ho mají i potom, když byla neaktivita. Děkuji moc, chlapci, vážím se toho. Každopádně, co jsou ještě novinky, tak je, že nové světlo, jestli asi jste si už všimnuli, mám nové osvětlení a za mě dost v pohodě, líbí se mi to, ne, už je to takový, že je docela jako profesionální, takže chlapci, fakt chlapci, tady vidíte, že myslím na ten YouTube, i když nenatáčím, okay, protože jsem to kupoval teďka v době té pauze, takže jsem se to nějak vylepšil, takže jsem koupil nový světlo, který by mělo být snad v pohodě, budu rád, když napíšete do komentářů, jestli se vám to líbí takhle, nebo jestli to máte radši, jak to bylo minule. Každopádně pro mě je to takhle i příjemnější, protože víc mám ten herní mod, jakože tady mám všude tmu a mám tady takový malinký světýlko nad monitorem, takže takhle mi to sedí víc. Každopádně Cassiopeia už je v prdeli, ta vidí, má furt bariéru, nemá flash, to znamená, že nyní náš plán, dámy a pánové, že si počkáme na Včko, pak je hodíme, zkusíme hodit double shuriken a když se to povede, tak tam svepneme a dáme jí ignite do držky s basicem. Ok, pozor. Vlastně ten damage byl solidní.
OK? OK? Nice, double shuriken, OK, let's go, boys! Clean, clean. Chlapci, viděli jste, jak rychle jsem si dal tu ultinu a rychle jsem dokázal zmáčknout tu ultinu? Protože ona na mě házela Včko, takže já jsem věděl, že to musím dělat v rychlosti světla. Ano, krása. No tak jsem se pochválil, no chlapci, samochvála smrdí, ale to toho čebo, nebo ne. Tak a jdeme asi back. Máme zase vezmu jeden pátek ještě nikdy nikoho nezabil. Tak, kolik potřebuji? 800, OK. Teď jsem huge, teď budu fakt huge, až se vrátím. Tak musíme hrát trošičku. Opatrnějiš, protože samozřejmě Cassiopeia, jak víte, tak je samozřejmě broken sračka. No ale takhle, já nevím farmit za to zeda takhle těma kolnama. No to už tam ani nejde, ok, never mind. Ok, Kazix je tady. A tak ještě to vyformujeme, viď, když mi to tady nechali takhle už. Aha, pojď. Ujbo, holy shit! Škoda, chlapci, škoda. Já tady nebudu stát pro úkladu. Takový já nejsem, protože já vím, že bych tady na samozřejmě chcípl. A vezmeme to takhle a takhle. OK. Třeba máme nějaký plus 35 AD za jeden recall? Může být. A Ramus intenzivně intí. O, chudák Ramus, konec na ně, chlapce, jak nemůže nic udělat. Ten je v píči, chudák. OK. OK, never mind. Každopádně tady jsme viděli chlapce Kazix, na jednu sekundu, takže okamžitě jdeme na něj. Tady na 100% bude Kazix, protože jsem ho viděl a myslím, že mi málo HP. Tady se tvrdilo, to znamená, že... My ho chlapce baitneme, aby on skočil sami, oslavíte. Aha, tak co? Aha, what? Wait, what? Nevadí. Kurá, bych fakt chtěl toho Kazixa, kámo. To jsou, jsem tam úplně zbytečně, ale nevadí. Aspoň jsem secure nu kill. Kdyby se tady někde náhodou není ten Kazix. Jo. A, asi to tady kurlo. Zajímavé, chlapci, jak to funguje tato hra. Každopádně já se tady skipnu smogu, OK, let's go boys, let's go. No chlapci, chybilo mi to chlapci to natáčení, chybilo mi tady vibovat. Omlouvám se ještě jednou, já se zase omlouvám jako kot furt. Ale prostě vím, že je to špatný. Proto mě chlapci mě musíte sledovat na Instagramu, okay? Protože na Instagramu dávám věci, i když nenatáčím. A viděl jsem hodně komentářů, který psali, že vůbec neví, co se sem děje, takže Instagram, chlapci, to je cesta, okay? Tam je vždycky update. Vždycky aspoň nějaký. A dávám tam i věci z IRL života, což je taky velice zajímavé samozřejmě. Kýka si víme, že tady je? Nazdar. Tak asi to jako zupán se piček, viď? Díky. Tady zákusek. Tak, nevím, kde je Cassiopeia. Já bych toho Cassiopeia zabít, vím, že mám ultinu a že by mi asi zdrhl z největší pravděpodobností. Hej, hod! OK. Já bych cípnout. Nice! Uf. Jsem se hrozně soustředil na to, aby docela tu její ultinu a nesoustředil se na to, jak hraju. OK, může být. Z? Red? Nah, thank you. Ale hodnej kučina. Nabídl mi redko, jako to pozor, to se jako cení, chlapce, to se cení v dnešní době. Tak, máme Eclipse, co znamená, že jsem už turbo. Možná si koupím tento item, abych měl full letality. Ale to je zase jako komu ta pasivní, nebo ta aktivovatelná píčovina. Ježiši. No ale ty jdi do prdele, frajere. Ok, pozor, šel se na kraba. Ok. Bych ho vyjebal, kdybych měl ultimu nebo ignite. Asi. U Kazix se je prostě nejhorší, že nikdy nemůžete přepovídat, kolik vám dá damage jedním kvěčkem. Protože to je prostě random. Většinou. Nebo jako ne, není to random, ale rozumíte, že prostě Kazix má třeba jeden item. Vy si myslíte, že vám obede 200 a vám obede třeba 700 na kvěčko. Reálně. Oh shit, toto není hezký pohled, dáme pánové. Ona tady je furt ta Varda, kurva. Že tady je furt ta Varda, že nikdo nezničil. To si dělá prdel, ten Rungs. Come on, bro. Chci, ale tady bych mohl dát nějaký incident OP. OK. Oni stále neví.
Okej. Okay. Jo, nadala flash? Jo, nadala flash? What the f? Já bych ani nezabil, nebo ani jsem nechtěl zabít. Okej, okay, ale víme, že má double buff. Tohle, hele, Ramus to udělal technicky, proto, Ramus jsem si použil jako korejskou strategii, že on si za double buff, pak cípne Enderovi, já ho teďka zabiju a dostal ten double buff, já. Ne. Tak jsem kokot asi, nebo já nevím, kámo. Kámo, Cassiopeia to má tak jednoduchý proti Zedovi. Co se týče tý ultiny. Píči, já jsem fakt retard. Musím to jen napsat, kámo. O můj bože, já jsem takový retard. No, teď jsem to jako hodně nanítil, na to, že měla 1-4. Měl jsem úplně vyhranou linku. Tento zadák totální kokot. Opatrně Ramusy, ty hovado, zdraj, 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 shit. Bro, destroy the ward. It's like for 8 minutes there. Kámo, tady je varda, kámo, on to nemůže zničit, jebetí, kámo. To jsou ty lidi fakt, kámo, takový retardí, jako neironicky teďka se ptám. Jako neironická otázka. Really, bro? What the fuck? Jakže to nevidím? To je jedno moje vtip? Já mě to nebojí chlapci proti jako sepe, mě nebojí, když takhle hráč seky. Já mám radši, když má koule a fajtí se mnou. Já mám útru zase za 7, ale by neměla mít taková útru, ne? Určitě nemám útru tak malou kůle jako já. Já bych se fakt ani dobavav, kámo. Že nebude back, prosím, dobrý. A nemá dlouho, takže už ani potřebuji zabít reálně. Teď už jsem ztratil zájem zabít. Teď už se nebejte. Čau. Kurvo jedna. Já tě já bych použil ultimu ty kokos. A líbí se mi, jak tam malý cooldown. Relativně. Co ještě, chceš fightit? Já cíkám na letu, kdyby. No, jsem LL Stylish mladší, jestli jsem na letu. To bylo fakt jako zajímavý play z mé strany, musím jako fakt říct, že fakt jako super, no. No, no, tady to je přesně chlapci, co jsem říkal, že jo, že neočekáte ten damage, jo. Kazis má 1-0 a očekal bych, že mi ubere 100 až 150 a ubral mi v rozmezí 952 poškození. Což za mě je naprosto unbalanced a mě bude stát nerv. Společně s Udenem, což je jeden týká z dnešnějších džunglerů, chlapci doporučuji avizovat. Já sám jsem to hrál. Já jsem dokonce, myslím, že jsem natočil video z toho chlapci z toho Udena, jestli se nepletu. Má nějaká 13 minutová hra, no, bohužel je Surrender. Chtěl jsem vidět, jak bych měl 25 na damage ice. Nevermind, jdeme zpátky do hry, pane, máme už botičky. Kupujeme teda tyhle botičky na Ability Haste, což se teďka kupuje na zadán, nevím proč, ale prostě si to kupuje, takže to prostě kupte. Pozor, Cassiopeia. Ok, ok, chlapci, já... Všichni jdeme, chlapci, že se hrozně tvářím jak retard u toho, když jde volko. Nebo že dělám nějaký jako neobvyklý pohyby. Toč. To je kurva ty vole, už jsem se lek, kámo, už jsem se lek do píči. Už jsem se jako reálně lek. On má samé vulgarity. Už jsem se fakt lek, chlapci. No. To je pro mě to bůčko? Chápu to správně? Říkám pozor na Kazikse, protože to mi ujíbe samozřejmě na basic. Musím vezmu first threatu. Tak, 400 goldů. No jasný, no, parádička, vole, to jsem ho fakt opinut. Nevadí Joši, relaxujeme, prostě Kha'Zix. Taková rozjebu v Ovlejtu, to vím. Naše Riven je level 9, to je zajímavý. Nemá ani moc itemů. Ale má jako 3 killy, takže by neměla být úplně useless. Tank je fuck and the damage. No tak. Tak já budu muset asi neškodit, no, toho Renektona. Což nevím úplně, jak se mi povede, když jsem nenafíděnej Zed.
No, okay, já se tomu budu se snou. Já se hrozně bojím, že jsem nahej. Nahej, protože já mám jakoby župan. A dole pod tím županem nic nemám, to znamená, že kdybych si stoupil, tak vidíte moje péru. Ale mám mikinu, že? Ale já si to myslím, že nemám tu mikinu. Protože nemám ani spodek. Co to dává smysl. Přesej. Tak, teď větrám koule a teď by mi to mělo jít lépe. No mě, no chlapci, už jde pro mě, kurva mě smrdí koule, ale extrémním způsobem. Aha, už má zóně. Fuj, to je smrad, ty vole, no tak to je v prdeli, chlapci. Já jsem se toho nesprchoval, to udělal, fakt mluvám, jo, teďka. Jak natáčím po té době, jak jsem ve stresu, tak se pod tím a fakt mě smrdí koule. No mám si, že se to musel slyšet, ale jsem k vám plně otevřený. V každém směru. Takový pěkný žámra musí, jo. Budu doufat, že to vyhraje naše potenka. Protože já už jsem odepsaný, chlapci, já už patřím do šrotu. Už jsem asi starý, no, na tu hru. Už prostě nejsem v píku. Furt doufám, že jednu challenge hra na vestu, tuhle season. Jestli nejednu challenge hra na vestu, tuhle season, tak se asi budu muset rozhodčit z League of Legends, dámy a pánové. Je to smutný, je to reálně smutný, protože tahle hra. Tahle hra je můj život, reálně. Tuhle hrou jsem prožil celý svůj život, celou základku, celou střední, celou nestřední, celou svoji teď kariéru. Ale budu to muset udělat, dámy a pánové, protože jestli nejdu ani tenhle season challenger na vestu. To znamená, že už se vůbec tý, že neposouvám a že zůstávám na jednom místě. A že jsem buď horší, anebo stejnej. Což nechci. Já chci být lepší. Prosím. Chci ještě kámo grindit, chci mít třeba rank 1 na vestu, že jo, nebo rank 1 na kojej, že jo, chápě, myslím si, já mám v hlavě ještě svůj pánek, že jo. Já nechci skončit s tím, že budu kámo 1000 LP na jistu a tím to končí. Kdybych byl 1000 LP na vestu, tak jsem spokojený, ale... Bohužel no. Kazik už hraje dokonce i tanky, to je, což je v prdeli. Jsem myslel, že ho budu moc vyjebat na to, že jsem asasin. Aha. Wait, what? To asi taky nevěbu. Musíme to na trošku strategicky. Což nevím konkrétně, jak proti redaktorovi se dělá. Ale určitě tam nějaká metoda je. Nějaká fintička takzvaně. Chodci. OK. Nevadí. Naše Riven zase nítí. To je v prdeli. Kdyby aspoň neumírali. Kdyby neumírali, tak to vyhrajeme. Jediná jejich práce je neumírat. Nemusí mít kamo 10-0, začít mají 0-0 a vyhraje hru. Ale chápu, je to těžký, chlapce, je to těžký, doba je zlá. Čeho v prdeli. No to já si jsou na ten župánek, jo, doufám, že vám nebude teda vadit, že jako nemám drinky. Tak teď hlavně opatrně, jak se budu zvedat, abyste fakt jako neviděli něco, co byste neměli. Tak, než by mi to úplně osobně vadilo, jo, ale dostal bych samozřejmě další blokaci. A blokaci na další platformě nemůžu riskovat. V tuhle chvíli. Nevím, co mám dělat, nevím, kam mám chodit. Já vůbec nevím, chlapci, jak se hraje, ta hra, už to je úplně v prdeli. To je fakt v prdeli, že já nevím. OK. Drak? Tak jsme ho teda zabili, ale... Myslím si, že nám to jako k něčemu bylo. Měli jsme asi toho draka na radši. A to bychom se nejde zabili, kdybychom prohlel jaká fight. Tak jsme tady jdu aspoň kill za to. Tak další beru Edge of Night a pak beru tohle, ať mám další anti-armor. Tak. Já pak budu mít vlastně... Tady z toho budu mít nějaký armor penetration, než tady z toho, že budu mít třeba 50% armor penetration. Což je samozřejmě krása. Tak byl tady nějaký kempy, ať jsem jako trošku nafarmený aspoň, že jo. A asi teďka vezmu toto, ten 20% armor penetration.
a zbytek uvidíme. Takže teď mám kolik, ukáž? Kdyby to mělo být nějak, tady byl ten krystal. A máme 23%, ok. Že tady 20%, to nedává 4. To je 24, jestli se nepletu. Tak jsem kokot. Ok, nice. Shadow Kazixe. Pozor, jdeme, ať nejintí, prosím, znova. Ráško, prostě nefajti ho, kámo, jsi useless kokot. Co je za upřímnost? No jo, tak to jsem rád, že ho zase... Ona prostě nefajti, kámo. Ona prostě nefajti, kámo. Proč, kámo, proč? Haaa, šungi, já jsem si umí, šungi, kukí, kacu si můj, já jsem nedělí ve nočungi. Nazdar, jsi až píči, ty chlérko. Nazdar, vole, kundo. Tak. A proč toto chodce? Okay, tak nic. Asi ví, chlapci, asi ví. Okay. Já si připadám jak retard. Potřebuji ještě 434, to bych... Pojďme si vzít tu turetu, jak je to docela free goldy. Tak když vidíte turetku v late gameu docela, tak jako vůbec není problém vzít, že jo, samozřejmě zadarmo. Oh shit. To je idiot. Okay, nice. Nice. Wait, what? No fucking way. Aha! Tady nic nevzal, není, to byl jab bait! Nevadí, jo. Nevadí. Kolik máme armor penetration? 36%, protože cože? To nechápu. To nechápu, ono se to jako nestakuje, nebo já to nechápu, jak to funguje. Představte, tohle mi dává 4%, teda 8%, tohle mi dává 30% a máme 36%. Ha? OK. Ale to už je poněkolikát, chlapci, co takhle ty výpočty úplně nevychází, výkov legends, já nechápu, jak je to možné. Ježišimaria. OK, Zira. OK. What? Cože? Nejlepší hráč, co jsem kdy potkal v League of Legends, dámy a pánové. What? Jak je to možné? Tak to krásno, kopci, to je jako... klobouk dolů, fakt hezký, fakt hezký. A my bychom potřebovali toho draka, chlapci. Je pozdor na toto, jo? Radši ne. Draka. Come break, please. A teďka je otázka, jestli vyhrajeme 5v5, no jako máme Baron buff na... Zvíře, což je... Nice. A ještě nemá exhaust. Ne, ty kokote! OK, nice. OK. Hodně nice. Nice. Ale Riven, kámo, to bych bombu za tohle, co teďka udělala. Krysa, tohle můžu dělat jenom krysí hlava. Dobrý. A jdem back. Ne. Potom toto. Tak. A chci zatím tento build jako full armor penetration funguje, dáme pánové. Než jsem tady, kámo, hraně to nepadne nápadný. Je tam prostě mým, půjčujeme mít, kámo, on jde prostě sem, chápete to? Chápete to? Já to nechápu.
Ach jo. Tak to mě, to mě. O, a třeba mám, kolik mám kule na útru? Půl minuty? OK. OK, let's go. A ještě potřebuji zabít vejnu, abych měl ty poslední staky. Nice, nice. O, třeba se tam ujíš škodili bost, ale tohle prostě, musel jsem se tomu zasmát. OK, I'm very huge now. A my chlapci, 46 letalita a 36% armor penetration, let's fucking go. Teď cítím to, jak jsem huge. Boom. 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 Tak, let's go. Takže. Ještě bych to ten Edge of Night, aby byl trošičku tanky. A měl ten štít, krásný. To potřebuji nějakých 63 goldů. Tak, ale už jsem všechno chci farmy pomalečku se zda. Kdyby se na tu, tady na tu Cassiopeia má. Samozřejmě zóně. Ok, sám jsem jednoho ptáka. Verf. Tady ještě asi všechno. Sebraný. Potřebuji to, prosím, nech to. I ten slow je docela v pohodě, tady tam. Já si myslím, že to jak to dává slow, že to je úplná sračka, ale není to zase tak úplně špatný. Oh shit. Třeba tady můžu zpomalit, jako ty spoly reálně. Oh shit, škoda, škoda, škoda. Tak já jsem, no já jsem. Vy určitě víte, co jsem chtěl udělat, že já jsem chtěl zabít toho. Já jsem chtěl zajebat toho, jak se to jmenuje. Kazik se prostě, ale on mi odskočil, kurva, to je, já jsem fakt retard. Máme vecur, ještě že nemám žádný magic, takže budu akorát schladnější. Musím koupit Edge of Night. Důležité, že to nemůžu ještě jednout. Prohlali jsme jeden fight, bet nic se neděje. Důležité, že nemůžu nic sebrat reálně, protože není baron ani drak, takže seberu maximálně turetu. Maximálně inhibitoru turetu, což není teďka úplně nějak huge v 27 minutě. Ok, nemá flash. To je za mě výhodný, protože použil flash jako na... Ok, náš Ramus. Ok, what? Ten Ramus, dáme pánové. Oh shit. Nice! A ok, náš box použil... X. Nevadí. Hodně dobrý, kámo. Pokračuj. Tak. Yes, let's group. Takže mi tady neskočí kazek na hlavu, jako myslím, že by mě mohl dát jako jedničku takzvaně. Nebyl se navíc týmově, hrajeme hrozně jak retardi. Let's play. Potřeba bych blue buff. Mám tož velký, jako velký ty cooldowny, ale nemůžu moc pomalit ty spely kvůli tomu, že nám energie. Tak už to bude pouze 25 energie Včko. Nedávalo na do Včko dřív AD? Bonusové? Zdravě? Tak. Když se dostanem tu duši, tak je to huge. Musím se dát bacha na barona, aby nám neudělali takzvaný jako switch, takže nám svepnou, že jo. Já tady zkusím trošku napoukovat. So, wait, what? Ty máte asi vardu, potřebujeme odvadit až kámo, reálně. Oh shit. No tak to je prdele, no. Hey, what? Ok, asi vrf. Píči. Toho draka jsme kámo, jak to, že jsme zase nahintili takhle, kurva? No tak. Okej, okay, ale zabil jsem aspoň někoho, okej, okay? Byl to tak, byl to turbulent.
byl to turbojint. Nebudeme slhát, nebudeme chodit kolem horké kaše, byl to naprostý turbojint. A já nevím, co mám koupit jako další tam, nebo jako poslední tam. Můžu koupit toto proti tomu healování, a nebo můžu koupit třeba Revenus Hydru, že jo? Ne, kolektora, Magor, já jsem Magor. Co to bylo za zvuk, kurva? WTF? OK, vezmeme ještě tohle, máme kolik, mám 56 let, ale ty 38 armor penetration, kámo, já bych měl být úplně one shot každému, je vidí? Něco, že je? Zde dostane 45 energie, když je on a jo. Jo takhle, takže já když mám Včko a dám dvě Kvčka, tak dostanu zpátky energie, jo, to jsem ani nevěděl. Nevím, ale jsem hrozně nevykašlaný. Let play from two towers in death. Jo, co? Velmi zajímavá strategie použít flash jen tak na místě. Jo, nechaj kam to bučko, prosím. Aha. Já nemůžu nic dát, já jsem musel prostě akorát sebrat čas, kámo, to já jsem prostě kdy, koko, že jsem chtěl bůčko, no, ale do píček mám vidět, že tady jsou v pěti, kurva. Koho by napadlo, že půjdou na bot, kámo, řekni mi, koho by napadlo, že půjdou v pěti na bot. To nedává žádný smysl, možná kvůli tomu, že tady je to tureta, jo, ale tak nedává to žádný smysl, abych rozhodně nešel na bot. Ale kámci, musíme hrát před našeho Lušna, Lušný už je, Huge má 4 itemy, ten to potá. Protože máme ADCčko, aha. Aha! Takhle! Tak to úplně měníš jakoby hru? Jakoby... Okay, Riven box box! Okej! Okay. A náš Lucian ADCčko! Okej! Okay. Insane! Bohužel! Bohužel, dámy a pánové, hrozná tragédie! Nevadí, tuto hru i tak vydám, dámy a pánové, vůbec se za to nestydím, za tuhle hru. Ah. Takže nechci pojď tak... OK, jsem kokot, chtěl jsem tam prostě udělat kámo Faker na V5, okay. Nevadí, dámy a pánové, hodně pěkný. Zed full miss, cože, oni flamí mě? To si dělá prdel, ne? GG, very nice game. Moment, možná, že box. OK, tak jdeme sledovat boxe. Možná to defne. Velká škoda. Počkej, OK, ještě to není end. Gráme, to znamená, že na nové ještě šance. OK, a Ramus? V píči. OK, cože? Ramus neuvěřitelný outplay si 1-9. Outplay 16-5 Kazixe. Ramus, dámy a pánové, s jedním itemem. Se toho nebojí. A dal tam neskutečný outplay. Wow. Děkujeme, Ramusy. Ramus nám možná ještě vyhraje hru, dámy a pánové. Nic není ztracené. Potřebuji 300. Kdybych kam nepokládal ten pouč, tak už to mám, kurva, retard. Tak. Tak tohle mě, chlapci, tohle mě úplně pobavilo, ten Ramus. Bylo to fakt pěkný, bylo to fakt dostemný. Jak rychle to tady do farmy, máme level 18, já bych měl být fakt jako huge, teoreticky. I prakticky. Tak, a jdeme si koupit do kolektor, což je náš poslední nám item, máme 6 itemů ze 6, což je, jsem úplně jediný, kdo má 6 itemů ze 6. A stejně se přiznám hrozně slabý. Bum. Máme už nějaké 20%, nějaké ty, no a satelity, kolik máme? No, 41% armor penetration, no holy shit. Opatrně, opatrně, CJ. Aha, Okej. Okej. Utíkejte. Shit, nikdy mi nedostane tady, kurvy! Nikdy mi nedostane tady! Nice! Okej! The Zed!
To je v prde. Ne, ne, jděte to. Ne. Don't end. Ne, nevadí, kurva. Byla to pěkná hra, barve. Já jsem si to fakt užil, já jsem se fakt pobavil. Tuhle hru vydám, kurva, tuhle hru vydám. Každopádně, dámy a pánové, toto osvětlení, dámy a pánové, to osvětlení. No mě to připadá, chlapci, jak kdybych si koupil spíš novou kameru třeba za 50 tisíc. Ale reálně to dělá pouze to osvětlení. Takže dámy a pánové, já jsem uvažoval masný vlasy, nakoupal jsem se asi 2 týdny, smrdivý koule. Každopádně to bude všechno, dámy a pánové, děkuju moc krát za zhrnutí tohle videa. Omlouvám se, že tak dlouho nevyšlo video, doufám, že vám nevadí, že vyšlo taky jídle, docela garbage video, ok, když jsem prohrál hru, ale tak jsem s váma chtěl se podělit o svůj zážitek. Každopádně, to bude všechno, dámy a pánové, mějte se krásně, jestli jdete spát, tak vám přeju dobrou noc, sladké sny, hezky se vyspěte, jestli ne, tak vám přeju krásný zbytek dne a vy se mi vidíte dalšího videa, nezapomeňte na lajčík a nějaký pěkný koment. Peace. Mějte se krásně. Čau. A buďte na sebe hodný, kurva. Jo, a v pondělí končí nouzový stav, let's go.